Všechny zbývající registrované. A na úvod jenom řeknu několik věcí. Za prvé, tak jako tradičně webináře nahráváme, takže tím, že se účastníte tohoto webináře, nám poskytujete souhlas s tím, že webinář můžeme nahrávat. Děláme to pouze proto, abychom vám ten záznam mohli posléze poslat, abyste si mohli ty poznatky z tohoto webináře projít ve vašem vlastním tempu, k čemukoliv se vrátit a ty věci si případně doplnit. To za prvé. A za druhé, poprosím vás, pokud, já myslím, že se mi daří to tady stlumovat případně, ale pokud má někdo z vás zapnutý mikrofon, což teď neslyším, tak poprosím o stlumení, abych to potom nemusel dělat sám v průběhu dnešního webináře a abychom všichni dobře slyšeli. A možná ještě za třetí, a to nás dostává k programu dnešního webináře. Bude to dneska trošičku jednostranné, mám toho na srdci celkem dost, abych vás zvládl za ty 2 hodinky vyškolit, nicméně i za prvé doufám, že se tedy vejdeme do kratšího času, možná to zvládneme i rychleji, a za druhé, a co chci říct především, určitě bude čas na vaše otázky a na případnou diskuzi. Co jsem vám kladl na srdce, když jste se přihlašovali na tento webinář, bylo, abyste si zkusili vaše zařízení Oculus Quest již nastavit podle přiloženého manuálu od firmy Oculus, abyste už tím měli nějakou zkušenost a aby vaše otázky případně mohly mířit třeba na to, abychom vám s tím mohli nějak pomoci, abyste s tím už měli nějakou zkušenost a aby tohleto dnešní školení bylo konstruktivnější a možná ještě praktičtěji orientované, a abychom vám mohli tímto způsobem prostě lépe pomoct. Tak a tady ještě stále připojuji nové hosty, kteří čekají v předsálí. Je vás teda úctyhodný počet, za což jsem moc rád a myslím, že to dobře odráží samotný fakt, že ta virtuální realita ve vzdělávání je stále něco nového. Možná částečně neokoukaného, ale rozhodně dost neozkoušeného, a proto jsme se rozhodli společně vlastně s Královéhradeckým krajem tento webinář uspořádat a všem školám, které vlastně, kterým kraj pomohl s nákupem těch brýlí, abychom vás mohli vyškolit, abyste byli ready to začít ve výuce používat. Ještě předešlu, že ten webinář, a to už bude k tomu úvodu všechno, nemá ambici za ty 2 hodiny stihnout všechny různé možné pedagogické přístupy, všechny různé možné formy využití těch brýlí. To bychom skutečně neměli šanci zvládnout, ale budeme se zaměřovat skutečně primárně na nějaké základní nastavení, a abyste prostě ty brýle byli schopni prostě nějak zapnout a něco si na nich pustit, a ten hlavní vzdělávací software, na který se zaměříme a který k němu jste všichni dostali vlastně zkušební licenci, si i vyzkoušet, a tím je Corinth, respektive jeho online verze na platformě Lifelike. Takže projdeme si rychlý úvod, podíváme se na to nastavení a ty jednotlivé kroky. Potom se podíváme na ten Corinth, ukážeme si nějaké příklady ze škol, kterými se lze inspirovat, ale spíš to bude taková pozvánka potom do nějakého komprehenzivnějšího, většího a detailního školení, které spolu, pokud budete mít zájem, můžeme absolvovat někdy v budoucnu, a kde už vám můžeme poskytnout skutečně velmi obšírný rozhled o tom, jaké jsou možnosti použití, nebo jak prakticky lze využívat to VR-ko ve výuce. Jakékoliv otázky, bude na ně prostor tady po tom nastavení teďka, ale potom si je případně nechte, dejme tomu na posledních 20 minut dnešního školení. A ještě upozorním na to,
že, ale Teams asi všichni znáte, takže není třeba to nějak dlouze představovat. Nebojte se využít pro vaše otázky tady vlastně místnost nebo místo pro chat, pro zprávy, kam se občas podívám, především potom na konci, abych na ně mohl zodpovědět. Tak jo, ti, se kterým se známe, ti z vás, kteří byli v Brandýse na školení, ti z vás, kteří se účastní školení, který ve spolupráci s Královéhradeckým krajem občas firma Coden dělá, tak tenhle ten slide a několik těch dalších slajdů asi budete znát. A tím, co tím chceme říct, je to, že nám jde o to, abychom vám pomáhali aktivizovat a motivovat vaše žáky, respektive studenty ve výuce. A to, že v podstatě ta virtuální realita, respektive použití těch interaktivních 3D modelů v té výuce, může být skutečně kvalitním, velmi efektivním motivačním prvkem, který jednak pomůže představit, ozřejmit náročnou, abstraktní, nepříliš přístupnou vzdělávací látku, ale který se také opírá o ty možnosti technologií, které dneska ve výuce nejenom ve výuce, ale které dnes žáci a studenti mají k dispozici, které používají, které znají, ale ne vždycky je vlastně mají možnost použít ve výuce. A my chceme v podstatě tuhletu mezeru mezi technologiemi, které jsou dnes dostupné a které žáci a studenti milují, v podstatě pomoct používat i učitelům, ICT adminům, obecně školám. A jenom velmi stručně, vidíme, že to vzdělávání dnes se jako výrazně posouvá. A máme za sebou velmi radikální řez do běžného chodu škol, kdy se zavřely školy, byli jste nuceni v podstatě se přeorientovat na distanční výuku. Postupně samozřejmě se děje taky ten posun od té frontální výuky směrem nějaké větší aktivizace toho studenta. Tam je právě ta role té virtuální reality. Stejně tak od papírových učebnic nějakému digitálnímu výukovému obsahu a nejde skutečně jenom nutně o dumy, ale o různé zase způsoby, jak vlastně to těžiště toho učení přesunout od výkladu učitele nějakému interaktivnějšímu a více aktivizujícímu způsobu učení a vlastně využívání těch informací a těch nově nabitých znalostí v praxi. No a co je samozřejmě důležité, že ten vývoj se posouvá taky prostě od toho, co známe z videa, z učebnic, z papíru, anebo také z digitálu, prostě v těch dvou rozměrech do toho 3D, do těch tří rozměrů. A hned závětí si ukážeme, co tím mám na mysli. Velmi stručně, data ukazují, že velká část z nás se rychleji učí vizuálně, že informace zpracováváme rychleji vizuálně a že prostě je tu celá řada témat a předmětů a výukových konceptů, které prostě ti žáci a studenti mnohem snáze vstřebají vizuálně. Ten výzkum se už posunul, určitě se nelze říct, že všechny z nás lze zařadit do nějakých nepropustných kategorií. Ti, kteří se učí lépe textem, ti, kteří se učí vizuálně, ti, kteří se učí sluchem a ti, kteří se zase učí jako nějak holisticky. Samozřejmě je to třeba vnímat jako spíše nějaké jako typologie, ale nebo nějaké zjednodušující koncepty, ale data ukazují, že žáci a studenti se skutečně učí lépe vizuálně a, co chceme říct tímto slidem, také prostřednictvím 3D modelů. Zase ti z vás, kteří byli na různých našich webinářích z minula, asi tenhle ten slide znají, budu ukazovat pár dalších aktuálních výzkumů také z Česka, ale skutečně prostě používání těch 3D modelů ve výuce výrazně pomáhá zvýšit pozornost studentů, zapamatovat si tu látku, také o ní komunikovat, sdílet ji mezi sebou a vlastně ji používat. Angličtina má dva takové dobré pojmy, master, the knowledge, jako kdyby osvojit si, ovládnout ty znalosti a taky own, to znamená vlastnit je. To znamená nejenom je memorovat, ale být schopni s nimi prostě pracovat. A samozřejmě tohle to má za následek potom nějaké zlepšení těch výsledků. Proč tedy vůbec virtuální? Takže to jsme si říkali něco o vizuálním učení, to virtuální realita,
je takové jako ještě imerzivnější, více, více ještě takové jako více pohlcující vizuální učení. A nicméně dnes už máme k dispozici celou řadu výzkumů, které nám ukazují, že ta virtuální realita je ve výuce nejenom použitelná, a je třeba říct, že ta virtuální realita za poslední 2-3 roky, co, možná 4 roky, co se jí zabýváme, už na obrovský kus cesty směrem od herního průmyslu, a kde samozřejmě nachází asi největší biznis. Stále více a více vzdělávání a potom třeba dalšímu kariérnímu vzdělávání nebo školení v tom, jak dělat ty či ony různé zaměstnanecké nebo profese nebo různé typy zaměstnání. Takže nejenom, že je použitelná, ale že má jak efektivní nebo pozitivní dopad na tu výuku. Pardon za tu angličtinu, vytáhl jsem si několik takových výstupů z různých výzkumů o virtuální realitě v poslední době. Když bych je měl několika větách shrnout, tak ta virtuální realita, pokud je samozřejmě smysluplně a efektivně využitá, a to je důležité si říct, tak k tomu se vrátíme, protože to vždy není samozřejmost, tak má skutečně velmi pozitivní dopady na naše kognitivní schopnosti, na naše schopnosti nejenom si látku zapamatovat, ale také s ní prakticky pracovat a vlastně přenést tu výuku nebo ty znalosti do nějakých běžných každodenních aktivit a praxí. A pokud by to někoho zajímalo, můžu určitě ty různé studie nabídnout, poskytnout odkazy, protože samozřejmě je to ještě doména, která se stále rozvíjí a asi si musíme počkat na nějaké longitudinální, dlouhodobé studie, které se zabývají dlouhodobě tím jejich dopadem. Nicméně, co máme k dispozici, zatím mluví skutečně poměrně unisono o tom, že virtuální realita je skutečně nápomocná. A teď velmi specificky a obzvláště potom v těch přírodních vědách a polytechnice. Asi je tu řada z vás i takových, kteří třeba jsou tu dnes proto, aby se dozvěděli, jak to použít třeba pro výuku jazyka nebo třeba pro výuku občanské nauky nebo prostě nějakého humanitnějšího vzdělávání. I proto určitě jsou způsoby využití a třeba někdy zase na jiném webináři se můžeme podívat na to, jak to lze využít. Nicméně dneska se budeme spíš specifičtěji zabývat tím, co pokrývá také obsah Korintu a tam, kde ta virtuální realita skutečně nejvíce napomocná, to je ta polytechnika a přírodní vědy. Tak, to byl takový rychlý průlet úplně na začátek. A teď si pojďme projít některé ty základní kroky v tom nastavení. Myslím, že řada z vás, měli jsme možnost si zavolat, pár z vás jsem s tím pomáhal, už si tím základním nastavením prošla a ty Oculusy už vám běží. Někteří z vás to asi nestihli, čemuž rozumím, protože ta zařízení jsou na vašich školách poměrně čerstvá věc. Nicméně pokusím se shrnout některé základní momenty, které třeba udělat a nebudu teďka opravdu v detailu chodit krok po kroku, což v podstatě je úloha toho manuálu od firmy Oculus. Poslal jsem vám na něj video v podstatě i v YouTube a lze tam nastavit si české titulky. Těm z vás, kteří ty české titulky neviděli nebo neměli, nebo ta angličtina vám dělala problém, a ty české titulky se vám nezobrazily automaticky, tak v tom YouTube videu si to můžete nastavit, aby se vám to zobrazilo v češtině. A není to ani účelem tohoto školení. To probrat skutečně detailně, ale skutečně se k tomu potom na konci dostaneme a pokusím se pomoct, jak nejlépe budu umět, pokud budou otázky na nastavení. Co je nicméně několik základních bodů, se kterými je třeba počítat při nastavení zařízení Oculus Quest. Za prvé,
je třeba vlastně napárovat zařízení s nějakým účtem. A ti z vás, kteří začali vlastně tím, že to zkoušeli přímo z brýlí, tak měli možnost si vlastně zvolit i Oculus účet a možná nešli nejdříve tou cestou Facebooku. Nicméně ono vás to potom dožene, protože jsou tam některé prvky, které vyžadují potom už ten Facebook účet. Je třeba říct, že firma Oculus Studio s dlouhodobou zkušeností vývoje virtuální reality, myslím, že 3 roky zpátky, koupil Facebook. A Facebook nyní vlastně oznámil, že ty Oculus účty vlastně budou ukončeny do roku 2023 a snaží se uživatele a v tom nastavení motivovat k tomu, aby vlastně používali ty Facebook účty. To nás samozřejmě dostává k otázce, zda vlastně jako ty takové brýle jsou vhodné pro použití ve školách. Nicméně z toho, co my vidíme na trhu a jak se vývoj, jak vidíme ten vývoj, tak skutečně jsou to asi aktuálně nejlepší, finančně nejdostupnější brýle s největšími možnostmi pro ten VR obsah. A ten Facebookový účet, ti z vás, kteří nechtějí používat vlastně vaše osobní účty, čemuž naprosto rozumím, a můžete vyřešit tak, že použijete, v podstatě vytvoříte nový účet, jak si říkat fiktivní, ale účet prostě, který bude vázán na e-mailovou adresu vaší školy, který budete používat pouze na vaší škole, pro který budou znát přístupové údaje osoby, které jsou za to nastavení toho zařízení odpovědné, a pak už vlastně tím pádem vyřešíte všechno. Taky je důležité říct, že ten účet potřebujete nastavit primárně na začátku, stejně jako potřebujete na začátku použít tu mobilní aplikaci, kterou Oculus nabízí pro buď iOS, což jsou iPhony, případně iPady, nebo operační systém Android, což je pořád asi většina chytrých zařízení na trhu, tak nabízejí tu aplikaci pouze pro tyto dva operační systémy. Osobně nevím, proč třeba neumožňují prostě nainstalovat aplikaci na osobní počítač. A pokud by někdo z vás měl takovou otázku, tak nevím, ale taky bych jim to sám doporučil. A vlastně spárovat to zařízení, ten Oculus s tím účtem právě Facebook doporučuje právě pomocí té mobilní aplikace Oculus. Možná mezi vámi jsou někteří z vás, kterým se to podařilo udělat jinak, ale myslím, že v nějakém kroku nakonec tu mobilní aplikaci budete potřebovat. Jo, takže třeba setkal jsem se s tím, že někteří z vás prostě nemají ani Android, ani iOS. Rozumím tomu, ale prostě je potřeba, aby v nějakém momentu vám prostě nějaký kolega nebo kolegyně pomohli vlastně jenom pouze s tím nastavením na začátku skrze tu aplikaci. V dalších kolech, v běžném použití v hodině, při dalších otevřeních vlastně nebo použitích těch brýlí už tu aplikaci nebudete velmi pravděpodobně potřebovat, je to skutečně jenom pro to úvodní nastavení. No a k čemu jsme vám taky poslali přístup, je aplikace vlastně Lifelike, což je v podstatě Corint, 3D software Corint v online podobě, spustitelný přes váš internetový prohlížeč, který obsahuje veškerý obsah, všechny ty 3D modely také v podobě virtuální reality, a to bude ten hlavní software, který dnes budeme používat. Někteří z vás zase, jak už jsem zmiňoval, byli na některých školeních, někteří z vás Corint na vašich školách mají a aktivně používají, takže vlastně to použití s tou virtuální realitou bude zase cenný a doufám, že dobře použitelný doplněk. Tak, možná pokud v tuto chvíli jsou nějaké otázky, klidně se nebojte
A zapněte si mikrofon a zkuste spíše říct, jestli jste s něčím v tom nastavení bojovali, abych měl představu, kolik času si na to třeba na závěr nechat. A něco z toho třeba zvládneme probrat na závěr a něco z toho prostě probereme potom offline, můžeme si zavolat a můžeme vám s tím pomoct. Předem říkám a opakuju, my nejsme zástupci firmy Oculus, ani nejsme vlastně reselleri jejich zařízení, nicméně, jak už jsme se ve vzdělávání naučili, po nás je důležitá celá vaše zkušenost od začátku do konce, takže v podstatě vám s tímhletím chceme pomoct, prostě protože víme, že s tou technologií to není jednoduché a chceme vám to co nejvíce zjednodušit. Takže pokud někdo z vás narazil na něco neočekávaného nebo někde se nepodařilo to nastavit, spíše teďka zkuste v rychlosti si vyslechnout, s čím jste se potýkali, pak se k tomu potom v závěru vrátíme, určitě si na to najdeme čas. Tak viděl jsem tam pana, myslím, že Lva, klidně se ptejte, nebo zkuste definovat ten problém, nebo s čím jste se tam setkal? Dobrý den, děkuji za slovo. Já bych se chtěl jenom zeptat, jestli je možné někde nastavit jas těch obrazovek v brýlích. Věřím, že ano, ale úplně rychlou odpověď vám na to nedám. Sám se budu muset do toho nastavení podívat. Zatím jsem to neměnil a ani neskoušel. Tak možná, že takhle vám odpovím rovnou, protože úplně sám s tím zkušenost nemám, ale podívám se na to, pak se na to můžeme v závěru podívat. Je tam někdo další ještě, případně to, co se týče jako nastavení jako takového, spárování s tou aplikací, rozběhání toho zařízení? OK, možná potom v průběhu do chatu, případně na konci, pokud by to znamenalo, že žádnými frikcemi jste se nesetkali, to bych byl velmi příjemně překvapen. Ale vidím tady teda ještě další zvednutou ruku, tak prosím. Hezký den, Martine, děkuji za slovo. Spíš by mě zajímalo, já jsem neměl problém s nastavením a spárováním vlastně telefonu se zařízením Oculus s brýlemi, ani vlastně jsem neměl problém s přihlášením se do svého Facebooku. Nicméně teď by mě zajímalo, jestli jde udělat potom nějaký restart. Vlastně to zařízení nastavit znovu, protože samozřejmě já nebudu chtít poskytovat žákům svůj facebookový profil. Jestli se chápeme. Super otázka, ten restart tam k dispozici je. Myslím si, že vám to umožní, že to najdete v tom zařízení i v té aplikaci. Můžeme to vzít potom offline a společně se na to podívat. Osobně s tím zkušenost nemám, ale v podstatě s jistotou můžu tvrdit, že tam ten restart je. Jo? Takže tuto chvíli jenom rychlá odpověď. Jasně, takže někde v nastavení. Super, díky. Díky. Tak, pan Erlebach? Ten restart je v té mobilní aplikaci. Tam, když se přihlásíte k tomu zařízení pod tím stejným účtem, tak tam je obnovení továrního nastavení. Už jsem to dělal 3x na zkoušku. Kde to je v tom zařízení, v těch brýlích, přímo to nevím, ale v té mobilní aplikaci ano. Výborně, díky. Tak pomoc z publika. Taky bych to čekal spíš v té aplikaci, takže myslím, že to máme případně vyřešené. Díky. Pan Matejšek, nebo Matejsek, pardon, jestli špatně. Já jenom, že to v brýlích je taky, musí se držet tlačítko a hlasitost minus a nastavit menu. Je to popsaný na Oculus. To je jenom pro doplnění. Perfektní, díky. Ano, pan Rozínek. Já děkuji za slovo. Já jenom, jak pan Lev se ptá na ten jas, tak já myslím, že tam jas nejde nastavit a jde tam nastavit noční režim a je to pak takový o hodně příjemnější třeba na oči, jestli to je nepříjemný, jako to svícení.
Ale myslím, že samotný JAS jsem tam teda nikdy nenašel, jak se nastavoval. OK. Díky za vaši zkušenost. A já myslím, že ten noční režim může asi dost pomoct. Nevím, jestli to odpovědělo na otázku. Myslím, že pana Lva, ale myslím, že tohle to se může hodit. Tak, pokud jsou ještě nějaké otázky, pojďme si říct, že je zkusíme vyřešit, zkuste mi je psát do chatu a pak se k ním můžeme vrátit. Já jsem teda velmi příjemně překvapen tím, že vlastně zatím ty otázky byly velmi spíš už takové jako detailní a technické, že se asi podařilo to nastavení realizovat a možná, že se část vás se k tomu nedostala. A pokud ne, tak snad dnešní webinář vám pomůže k tomu se na to podívat. Ale můžu tě poprosit, přinesl bys mi ty brýle, co tady mám, ty malý, žlutý a těch pár dalších, co tady leží. Tak, a pojďme se teďka podívat vlastně na to, kde zhruba ty Oculusy jsou nebo stojí ve srovnání vlastně s různými typy toho, čemu říkáme extended reality, což je takový nový pojem, který vlastně shrnuje různé formy virtuální, rozšířené reality, případně té takzvané mixed reality. A vlastně pojďme se trošku podívat na to, jako v čem jsou ty Oculusy dobré a v čem třeba mají nějaké nedostatky. Taky co se týče toho pojmosloví 3D modely, na ty se podíváme právě v případě toho softwaru Corinth, což jsou v podstatě digitální objekty, které můžete použít právě na vašem chytrém zařízení nebo pomocí desktopové PC aplikace. To znamená, nepotřebujete na ně žádné speciální brýle. Je to takový obecnější pojem prostě pro digitální objekt, který můžete manipulovat trojrozměrně pomocí nějakého zařízení. A jo, takže dá se říct, že ty objekty, které si budeme prohlížet potom, až nasdílím obrazovku, tedy na svém zařízení, nebo brýle, na svém zařízení, vlastně všechny jsou ve virtuální realitě a jsou to fungují zároveň jako 3D modely vlastně v té aplikaci. 3D modely samozřejmě konkrétně v aplikaci Corin jsou vědecky ověřené vlastně s didaktickými experty, s univerzitními profesory, nicméně online už se dají najít databáze, kam přispívají uživatelé svými 3D objekty, které vytvářejí sami. A tam ale bohužel můžeme velmi často najít obrovskou škálu smetí. Než to tak řeknu, a obsahu, který vůbec není pro výuku relevantní. Nicméně tyhle ty možnosti také jsou. Rozšířená realita, neboli AR, opět ti z vás, kteří už na nějakém našem školení byli, tak viděli některé příklady použití toho AR. Tady konkrétně můžete využít ty rozšířené reality vlastně vázaný na zařízení, to znamená máte nějakou aplikaci, ta disponuje těmi digitálními modely a ty vlastně zobrazí jako vrstvu na tom, co snímá vaše webová kamera. Jo? Příklad tohleto selfiečko, které jsem si udělal s tarantulí právě pomocí aplikace Corinth. Nicméně jsou i další typy rozšířené reality, něco, co znáte jako Pokémon Go, to je zase vázané na nějaké místo, takže když tam dorazíte, máte tu aplikaci, tak se vám zobrazí třeba nějaký zážitek nebo nějaký objekt nebo nějaký typ obsahu. Jak říkám, velký hit byl Pokémon Go, když to, myslím, že bylo na školách, tak 2, 3, možná už 4 roky zpátky. Ten třetí typ ARK je potom target-based, neboli vlastně
a rozšířená realita vázaná na nějaký typ objektu nebo symbolu. A já se teď jenom ujistím, že mám vidět kameru, jasný. A tím může být právě třeba QR kód. A my si potom v těch praktických ukázkách, byť se budeme věnovat hlavně té virtuální realitě, ukážeme, jak se dá využít i ten QR kód právě třeba při přípravě vašich pracovních listů pro vaše studenty, nebo jak to může fungovat třeba v učebnici. Takže sice to není nějak ten hlavní zaměření dnešního webináře, ale myslím, že se vám to bude hodit, možná snad nám na to zbyde čas. Takže to je ta augmentovaná nebo je rozšířená realita, která vlastně od té virtuální reality se liší tím, že vidíte svět kolem sebe, respektive ho můžete zobrazit tak, jak je, třeba webovou kamerou na vašem chytrém zařízení nebo foťáku, nebo na vašem tabletu, nebo na vašem počítači a přes něj vlastně na něj přidá tu digitální vrstvu, například takovýto objekt, který přidává něco k naší fyzické realitě. Ta virtuální realita vás zcela ponoří do úplně jiného světa, do buď jiného času nebo jiného prostoru, do jiného typu zážitku, který by běžně nebyl dostupný. Takže ta augmentovaná, ta rozšířená realita rozšiřuje, přidává něco do naší situace teď a tady. Ta virtuální realita nás spíše posílá někam jinam. A o té virtuální realitě se dnes budeme bavit. Řada z vás možná někdy viděla něco, jako je tohle, což je vlastně taková krabička, do které vložíte svůj mobilní telefon a vlastně ty brýle vytvoří stereoskopický efekt. Jo? Android historicky, androidní telefony s operačním systémem Android nebo později iOS takhle uměly fungovat. Hodně z vás asi nejvíc bude znát vlastně to, co jsme si zapamatovali jako Google Cardboard nebo Cardboard typ zařízení. To je taková jednoduchá, v podstatě, to ani není virtuální realita, to je v podstatě spíš takový náznak nějakého zážitku, který nás přesouvá někam jinam, ale úplně pravá virtuální realita to ještě není a tomu se potom ještě dostaneme. Takže to jsou úplně takové nejlevnější a takové taky nejméně dokonalé typy takového virtuálního obsahu nebo zařízení. A potom máme takové mid-endové, jak se říká, zařízení, které jsou někde veprostřed, které se pohybují na úrovni, já nevím, od $300, no spíš $400, já nevím, třeba nad 10 000 korun, mezi 10 a 20 000 korun. Kam se právě řadí i Oculus Go nebo Oculus Quest, který je vyšší vývojovou řadou od Oculus Go. A jde o typ zařízení, který nemá, není připevněn kabelem. Ti z vás, kteří nás někdy mohli pár let zpátky potkat na nějakých školeních, zase třeba v tom Brandýse nebo na nějakých školních dnech, nebo v různých přehlídkách, tak tam jsme měli vlastně ještě to zařízení, které vyžaduje právě počítač a tyhle ty dráty, což je právě úplně ta nejvyšší řada typu virtuální reality, která se ukázala na škole není moc praktická. Jo, to jsou ta high-endové zařízení, jako třeba HTC Vive nebo Oculus Rift. A spíše slouží prostě pro ty, kteří rádi paří, hrají hry, a kteří prostě mají zařízení doma a příliš je nepřesouvají, nebo třeba taková ta různá VR centra, kam si vaši studenti chodí zahrát, zapařit nějaké VR hry, pokud virtuální realitu ještě nemají doma. Nicméně zpátku k tomu Oculus Questu. Ten Oculus Quest je právě ta střední cesta, kterou my vidíme, že ve vzdělávání dává největší smysl a obecně ve vzdělávacích institucích, jako jsou třeba knihovny nebo pro školování zaměstnanců, už dnes nabízí velmi solidní virtuální a vizuální zážitky za poměrně dostupné peníze a hlavně mobilní. Můžete se s ním pohybovat, pokud si vytyčíte
ten tvůj virtuální hrací prostor, tak potom v rámci něho se můžete pohybovat. Je třeba říct, že ty Oculus Quest, vlastně ten Facebook spíše zaměřuje na koncové zákazníky, to znamená právě na hráče nebo na uživatele sociálních sítí, ale pořád ten vývoj tomu Oculusu Questu dává za pravdu, že to je pořád asi nejlepší zařízení, které je na trhu. My u nás tady na firmě máme případně ještě brýle od firmy Pico, které jsou s těmi Oculusy srovnatelné, ale nejsou u nás tak dobře dostupné. Případně třeba HTC Vive představil své fokusy, ale pokud vím, tak jejich vývojovou řadu už brzo taky bude ukončovat. Takže v podstatě chtě nechtě ty Oculus Questy jsou pořád asi nejlepší, nejzajímavější typ VR pro školy. Tohle to jsou potom ty takzvaná 360 stupňová videa, pro která se právě používají tyhle ty cardboardové nebo tyhle ty krabičky, tyhle ty jednoduché obaly, do kterých vložíte ten telefon a můžete se rozhlížet kolem sebe, ale to je maximum, co můžete dělat. Ti z vás, kteří používali třeba Google Expeditions, byť v těch dotaznících jsem viděl, že teda ne mnoho z vás má s virtuální realitou velké zkušenosti, tak třeba tak je vidět, že v podstatě ten trh a ta vývojářská studia a ty velké technologické korporace jako Facebook nebo Google nebo Microsoft nebo HTC od tohoto typu zařízení v podstatě odstupuje, stejně jako obsah na tyto typy zařízení postupně se ruší. Četl jsem, že Google právě vlastně ruší postupně svou databázi 3D modelů a právě pro tyto typy zařízení, nebo cardboardy už jsou taky vlastně minulosti, takže vlastně všichni postupně přecházejí tady na to zařízení tohoto, bych to tak nazval, středního doletu. Nicméně i tohleto pasivní VR-ko si dneska ukážeme, protože i to můžete konzumovat na těchto těch brýlích. I to můžete na těchto brýlích prohlížet a je to určitě velmi jako kompetentní typ obsahu. Tak, no a pak je tady ještě takzvané MR, což je v češtině takzvaná hybridní realita, neboli mixed reality, mixovaná nebo smíšená realita, která je takovým pokročilým typem vlastně té rozšířené reality. A máte brýle a vlastně vidíte holografy kolem sebe. Jo? To, co jsem ukazoval tady, je velmi předpotopní forma holografu, ale když máte na hlavě tyto brýle, tak skutečně máte pocit, že ty objekty jsou s vámi v místnosti a skutečně můžete zažít něco, co zažívaly postavy ve filmu Jurský park, když je honil nějaký dinosaurus. Tam ten zážitek je skutečně ohromující, ale myslím, že zkušenost dala zapravdu těm, kteří tvrdili, že je tohleto zařízení pro školy příliš nedostupné. A ne úplně vždycky, jednak finančně a jednak není úplně jednoduché objednat a trvá to docela dlouho, než se k vám dostane. My v firmě máme taky, vynuli jsme na ně taky aplikaci, pokud by to někoho z vás zajímalo, ale myslím si, že to úplně není ta cesta, kudy se školy alespoň v nejbližší době budou, nebo vzdělávací obsah obecně budou ubírat. Tak, no, a myslím, že teď se dostáváme k tomu úplně nejdůležitějšímu a to jsou v podstatě ty příklady využití, no, použití toho VR obsahu. A než se pustím do toho, abych vám nazdílel to, co vidím v brýlích a ukázal, jak takový VR může vypadat, zeptám se, podařilo se vám aktivovat aplikaci Lifelike, respektive Corient Online. Zase klidně, pokud by byly nějaké otázky k tomu, tak klidně jenom, ať mám přehled vlastně o tom, co vás zajímá, abychom měli dostatek času se k tomu potom vrátit. Ano. Dobrý, to byla fajn odpověď, tak věřím, že to byl takový unisono hlas, že se to podařilo. Možná ještě zmíním, že ti z vás, kteří vlastně ten Lifelike
to je platforma s tím obsahem Corintu online, použili vlastně na, pro distanční výuku, tak to je pořád ten samý produkt. Vlastně akorát má i obsah ke virtuální realitě. Takže jo, dělali jsme celou řadu webinářů o distančním vzdělávání, jak je možné nejenom tyhle ty 3D modely využít distančně, pro distanční výuku. A takže myslím, že někteří z vás už v podstatě tu aplikaci měli možnost vyzkoušet. Tak, já si teďka zruším nahrávání obrazovky a nastavím si sdílení obsahu těchto brýlí. A já jsem minulý týden shodou okolností také vlastně s učiteli z Královéhradeckého kraje na webináři organizovaném hospodářskou komorou Královéhradeckého kraje měl možnost vůbec poprvé sdílet s publikem v podstatě při školení a webináři obsah těch brýlí. A ukážu vám, jak se to dělá i tady, protože to může být celá cenná pomůcka. Nemyslím, že nutně pro distanční výuku, ale pro použití těch brýlí ve třídě, pokud že máte jenom třeba ty brýle jedny. Takže doufám, že technologie ke mně bude milosrdná, ale musím říct, že ty Oculusy jsou z těch brýlí, které jsem měl možnost vyzkoušet, pravděpodobně ta nejjednodušší a nejrychlejší, nejpohodlnější technologie pro virtuální realitu, která umožňuje přenos vlastně sdílení toho obsahu těch brýlí do třeba na obrazovku. A občas se tak modlíte, jestli se to dobře připojí, jestli bude dobře fungovat Miracast, ale to, jak fungují ty Oculusy, je pro mě skutečně jako překvapení. Pojďme na to. Co já musím udělat, je, že si tady vlastně uvnitř těch brýlí, se tady možná dám trošičku blíž k sobě ten počítač, abych byl dál od stolu, abych se nedostal přes tu hranici, kterou si potřebuji vytyčit tady pro to používání. A já vám ukážu, jak to udělám, ať to víte taky. Kliknu na vysílat, kliknu na počítač, na adrese oculus.com/casting. Otevřu si stránku oculus.com/casting a už bych tam měl vidět to, co vidím v těch brýlích. Ano, skutečně to už vidím. Takže zvětším si obrazovku, vrátím se na sdílení obrazovky do Teams. Tak. Teď už byste měli mít možnost vidět, co vidím já v těch brýlích. Je to tak? Myslím, že jo. Vidíte to tam, máte zvuk, máte i obraz. Výborně, tak pojďme na to. Kde jsem tohle to vlastně udělal, ať víte. A možná jenom rychlé intro vlastně do tohohle toho ovladače. Já mám v ruce teďka ovladač pro pravou ruku, který disponuje tady tím okrouhlým tlačítkem vlastně pro vyvolání menu. To vidíte. Dobře, jo, je to vlastně to očko. A když ho zmáčknu, tak tady mám možnost vlastně natočit video, vyfotit, vysílat živě, pozvat. Teď jsem ještě nezmínil jednu důležitou věc. Tady je ještě takové hlavní menu, jo. Tady prostě jsou aplikace, tam se potom vrátíme, různá nastavení. A já musím kliknout tady na sdílení. A tady potom mám ty možnosti natáčení videa, focení, vysílání živě a vysílání. To je na to jsem kliknul já. Když na to kliknu, tak mám možnost vysílat buď to své aplikace na mobilním telefonu, nebo mám možnost vysílat na počítač. To je to, co jsem udělal. Na tom počítači také běží můj Teams přenos. Takže jakmile jsem kliknul na poslat vlastně vysílání na počítač, tak mi to zařízení sdělilo, abych, jo, teď vám otevřu svůj Chrome, respektive svůj prohlížeč.
si musím zmenšit obrazovku. Tak, a na této adrese oculus.com/casting. Vlastně, když si to otevřu, tak se mi automaticky spáruje to, co vidím v těch brýlích. Já myslím, že to je skvěle vyřešený a zatím jsem se nesetkal s něčím tak jednoduchým. Tak. Vidíte všechno. Perfektní. Takže, brýle zase na hlavu a teď vidíte, jak můžete sdílet vlastně obrazovku třeba se svými studenty, nebo jak některý ze studentů, když má to zařízení na hlavě, může sdílet se zbytkem třídy, co vidí. Nicméně k tomu se ještě potom dostaneme, protože to je jeden z možných způsobů použití. Co je další důležitá věc, kterou potřebujete vědět pro použití té aplikace Corinth na platformě Lifelike, je internetový prohlížeč. Mozilla Firefox asi všichni budete znát. Můžete používat Edge, vlastně nová verze Internet Exploreru. Můžete na svých počítačích používat Google Chrome. Můžete používat Safari, Operu. A ta Mozilla, řekl bych, patří k těm vedle Chromu a případně toho Edge, k těm nejpoužívanějším. A právě zařízení pro virtuální realitu, to platí i pro některé jiné typy, třeba to Pico, které jsem ukazoval, mají ten Firefox Reality. A případně proto můžete použít, a teď jdu do aplikací, vlastně defaultní automatický prohlížeč Oculusu, který je tam taky. Tak. Takže já si takže buď Oculus browser, který najdete tady vlastně, myslím, že v nainstalovaných programech tady to bylo prohlížeč. Jo. Oculus browser a nebo ten Mozilla Firefox. Já teďka nebudu z toho Firefoxu vyjíždět, respektive Firefox Reality, tak se to správně jmenuje. A obnovím jej. Tak. Co dál? V podstatě, kdo z vás má zkušenost s aplikací Lifelike, to je ten Corinth Online, tak ví, že tu aplikaci, já už to tady mám uložené v záložkách, že tu aplikaci najde pod adresou online.com/lifelike. No, asi jsem si z toho vyjel, respektive jsem to předspal jinými, tak pojďme se na to podívat. online.lifelike.com. Otevřu. A vy tady vidíte v podstatě to, na co jste zvyklí. Jo? Mám tady prostě okno, které běžně vidíte při přihlašování do různých typů aplikací. Je to obdobné, je to prostě klasické windowsácké okno, a které vidíte prostě, když se snažíte přihlásit do toho Lifelike, respektive Corinthu Online. Registrovat se můžete se svým Google účtem nebo Windows, respektive Microsoft účtem. Jo? Takže když máte Office 365 na škole, tak můžete ten účet vytvořit rychleji právě touto cestou, nebo prostě se normálně tady zaregistrujete. Jo? Úplně jednoduše zadáte vaše uživatelské heslo a e-mail, potvrdíte licenční podmínky a jste uvnitř. Automaticky získáváte dvoutýdenní zkušební dobu na využití té aplikace. My jsme vám nicméně poslali licenční klíč na několik měsíců, abyste měli možnost tu aplikaci dobře prozkoumat a třeba nám na ní dát zpětnou vazbu. Tak, já jdu zpátky na přihlášení a já se chci přihlásit svým Google účtem, takže kliknu na ikonu Google. Tohle to je jeden z mých pracovních e-mailů. A otevírá se mi moje aplikace Lifelike. Jo, opět v podstatě Corinth Online. A ti z vás zase, kteří Corinth Online používají, tak tohle to velmi dobře znají.
Jo, je to úvodní menu, které mi poskytuje přístup k více než 15 stům interaktivních 3D modelů z přírodních věd a polytechnických oborů. Takže vidíme tu biologii člověka, zvířat, rostlin, vidíme tu paleontologii, fyziku, chemii, z neživé přírody, právě zeměpis, respektive geologii, astronomii, matematiky, geometrii a také některá další okrajová témata, jako třeba kulturu nebo dějiny umění. Ti z vás, kteří Corin znají, pro vás to není nic nového. Ti z vás, kteří toto vidí poprvé, tak jenom takový krátký úvod a potom si prohlédneme několik základních typů obsahu, který tady máme. Takže ti z vás, kteří prostě Corin dobře používají ve výuce, zdravím třeba paní Balcarovou, kterou jsem viděl, že se připojila, tak tím se omlouvám, že se budu opakovat, ale snad se dozvíte něco aspoň té virtuální realitě. Takže to by byl takový přehled obsahu. A tady zase vidíte, že prostě prohlížím si to na svém prohlížeči. Tady vidíte, že tady je můj druhý ovladač. Nicméně já používám pouze ten pravý s tím vlastně s tím tlačítkem Oculus pro vyvolání toho vlastně menu domů. To levé vůbec teď nepotřebuju. Nehraju žádnou hru, nehraju tenis, nehraju žádnou hru se světelnými meči, stačí mi v podstatě simulovat použití toho touchpadu nebo myši. Si tam ovladač dám někam, aby mi nepřekážel. A stačí mi to používat takhle. Jo? Tlačítkem vlastně pro označování, což je jako kliknutí myši, já vlastně ho podržím a tímto se posouvám úplně stejně jako u touchpadu. Případně můžu použít vlastně tady ten joystick, když to tak nazvu, pro prohlížení nahoru a dolů. Jo, takže tohle bychom měli vlastně takovou rychlou orientaci v tom, co tu mám k dispozici. Ještě se omlouvám, pokud myslím, že ten obraz je relativně plynulý, ale občas se stává, že se to může trošičku zadrhnout. Ale zase tady s Oculusem mám poměrně dobré zkušenosti. Jiné typy toho přenosu, toho VR-ka bývají takové ještě více sekanější, nebo je tam delší jako nějaká zpětná vazba. Tak, pojďme se teď podívat, co to všechno umí. Otevírám si 3D model koronaviru. Zase ti z vás, kteří už se s náma setkali, tohle možná ví, ale tohle je v podstatě první 3D model koronaviru, SARS-CoV-2, který byl pro vzdělávání vytvořen. Je vytvořen s Karlovou univerzitou, právě s docentem Konvalinkou, který jsem zrovna dneska poslal, a panem docentem Hiršem, před nimi epidemiology, respektive virology. Já si v podstatě ten 3D model můžu prohlídnout úplně stejným způsobem, tak jak si ho prohlížím v Corintu, respektive Lifelike, tedy online verzi. A to se týká vlastně i prohlížení jeho jednotlivých částí. Jo, chci vidět celý model, chci se ho rozdělit na různé části, chci si to trošku prohlídnout, chci si ho trošku rozebrat. Balka, protein, špice, membránový protein a tak dál. Nicméně, tady mám, jak vidíte, tlačítko pro virtuální realitu a to mi umožní si ho prohlídnout úplně ve virtuální realitě. Ještě podotknu vlastně tady v té Mozile si můžete zvětšit okno. Jsem na trojnásobku. Tak, tady to bude ještě trošku větší, skvělý. Jo? Pro ty z vás, až to budete používat, já můžu to okno takhle zvětšovat, zmenšovat, možná se to hodí. Tohle už je obstojný kinozážitek, takže potvrdím. Tak, já myslím, že teď to bude vidět ještě trošku líp. A tady mám poznámky. Tady se můžu přepínat do různých jazykových verzí. A nějaký související obsah, jo? Dýchací ústrojí, dýchací cesty.
se na to kliknu, tak tady vidíme další model. Tak se přes související dostaneme zpátky, anebo ne. Tak. Takže tady je ten COVID. A za chviličku si ukážeme ještě nějaké možnosti sdílení. Trošku už se dostaneme dál do toho použití ve výuce. Ale co vám chci ukázat? Teď je ta virtuální realita. Takže přepínám se do virtuálního modu, takže tam byla to vlastně hláška, tu odkliknu. A teď už máte možnost vidět vlastně ten model ve virtuální realitě. Co můžu vlastně dělat? Můžu si ho prohlížet jako kdyby ve více pohlcujícím prostředí. Vlastně mám vlastně skutečně důraz na ten konkrétní model, nevidím nic jiného. Můžu si vlastně v tomto menu opět prohlížet jednotlivé části. A co je skvělý s těmihle brýlemi, že já se kolem toho modelu můžu ještě procházet. Jo, ten model v podstatě, pokud si vytyčím dobře to svoje okolí a udělám si ho širší, což já jsem teda teď úplně neudělal, tak si ten model můžu přitáhnout blíž. Tak, to je krása. A teď se můžu skutečně v podstatě strčit hlavu do toho modelu a obejít ho, jako kdybych ho měl prostě před sebou na stole, jako kdybych měl prostě nějakou virtuální laboratoř a na ní pitval žábu, na to se můžeme podívat hned v zápětí, anebo měl možnost prostě v nějaké zkumavce nebo Petriho misce nebo nějakém patřičném náčiní a samozřejmě s mikroskopem sledovat prostě viry a molekuly. A no, molekuly mikroskopem samozřejmě neuvidím. Jo, takže vlastně tímto způsobem já se můžu skutečně podívat pod povrch věcí, což na to jste byli zvyklí už ti z vás, kteří Corint používají, i s tím Corintem, ale ta virtuální realita nás dostává skutečně ještě blíž. Jsou potom ještě typy zařízení, které vlastně umí nejenom tím modelem otáčet ze strany na stranu a obcházet ho, ale umožňují vlastně jako tím vaším zařízením ho jako jim manipulovat úplně všemi směry, jako kdybyste ten objekt skutečně drželi v ruce. Tomu se říká 6 degrees of freedom, jako 6 stupňů svobody, což je skutečně úplná simulace toho, že držíte v ruce nějaký objekt. Myslím, že Oculus Quest má 3 stupně svobody. Takže to je zhruba takhle, se můžu podívat na tu virtuální realitu. V té virtuální realitě je v podstatě všech těch 1500 interaktivních modelů, které v té aplikaci jsou. Jsou tam ještě různé možnosti prohlížení. Můžu prostě, když kliknu tady na ten terčík, takže ještě jednou, kliknu tady na toho panáčka, tak v podstatě kamkoliv se dívám, tak tam se mnou ten model půjde. A potom tímto způsobem ji můžu jako kdyby vycentrovat a vlastně umístit zpátky před sebe do nějakého původního nastavení. Jo, takže takhle já se můžu krásně podívat na ty jednotlivé části. Wow. A takhle si je můžu prohlížet. Teď fakt skutečně, jak mám ten model před sebou, to vypadá, jak kdyby tady přede mnou byl skutečně v živém provedení. Když ti z vás, kteří se věnují biologii, ví, že ty viry jsou takové jako živé, neživé, které nás potřebují k životu. Organismy nebo neorganismy. A tady se vlastně můžu také rozkliknout ty jednotlivé části. A tady vlastně v tom menu dole vidím, na co se v daný moment dívám. Jo, takže v podstatě zase stejně jako v Corintu. Buď kliknu na ten jednotlivý 3D model a kliknu na tu danou část, s tím, že ten laser je velmi přesný, takže já si velmi přesně, možná ještě přesněji než běžným kliknutím myši, můžu kliknout na drobné částečky a tady vidím, co to znamená, co ten model dělá. Jo, a zpátky. A když kliknu tady vlastně zpět, tak se dostanu do toho běžného zařízení nebo běžného modelu prohlížení, který v podstatě v těch brýlích zobrazuje jako ten 3D model v tom daném okně.
Něco, co úplně není tak dobře optimalizované pro virtuální realitu, ale může se pro tu výuku taky hodit, je, a zase budu se opakovat, a ti z vás, kteří Corin znají, tyhle ty mikroskopické deep zoom snímky nebo hluboké zoomy znají, tak to je další obsah toho, další typ obsahu, který v tom Corintu najdete, jde o zoom. A zoom nás dostává tam, kam se naše oči nedostanou, a to znamená do mikroskopických struktur. Tady mám kytku, ale vlastně používáním tady toho táhla já se můžu dostávat do mikroskopických struktur a v podstatě simulovat ten mikroskop. A můžu se podívat až takhle v podstatě do mikrometrů, milimetrů, asi úplně ne do nanometrů v tomto případě. Ty novější deep zoom snímky už mají tady vlastně, když dojdu až na okraj toho zobrazení, tak tady mají zobrazeno vlastně i tento měřítko. Tady zrovna to konkrétně není, ale když se podívám třeba, když se podívám na, tady se můžete podívat, potom tady samozřejmě jsou různé typy biologického obsahu, a když se podívám, vidíme, jestli to bude mít třeba ta pampeliška lékařská. Zkrátka ty větší modely už mi prostě ukazují to, pardon, ty novější modely už mi ukazují to měřítko. Tady taky není, ale ten nový obsah už to tam má. Tak, okrajem každá vlastně, každá kategorie má tady potom ještě podkategorie, které znáte z řazení, z učebnic nebo prostě z taxonomie, které může prostě pomoct v navigaci. Zase pro ty z vás, kteří používají Corint, nic nového, ale může se to hodit. Tady samozřejmě můžu taky spustit vyhledávání, takže třeba hydro. Můžu si zobrazit takhle víc, takže všechno, co souvisí s vodou. Můžu samozřejmě zapínat tady prostě, můžu vyhledávat skrze související, nebo můžu vyhledávat skrze vyhledávání obsahu. A chci pustit model koloběh vody, neboli hydrologický cyklus. A zase buď klasické zobrazení, tak jako znáte z toho Corintu, anebo ta virtuální realita, která mi umožňuje si ho prohlídnout pořádně zblízka. No, některé modely nám skutečně umožňují jít úplně až k ním, buď prostě si je přitáhnete tím ovladačem nebo kontrolerem, anebo se takhle na něj podíváte zblízky. To, co tady vidíte teďka, ty mříže, jo, pokud jste si zařízení už nastavili, tak to v podstatě děláte hned na začátku. To je v podstatě ta vaše hranice, která vám dává najevo, že opouštíte bezpečný prostor. Pokud vaše místnost není dostatečně velká, nebo jste si záměrně ten prostor namapovali jako menší, tak vlastně vás to chrání před tím, abyste třeba narazili do zdi. Pokud jste si kladli tuto otázku, tak tohle to vám umožňuje se takhle chránit. Stejným způsobem to vlastně zobrazuje také úroveň podlahy. Jo, zase je to určitě vhodný pro třeba sporty nebo různé pohybovější aktivity. Pro ten Corint, když sedíte u stolu, tam je dobrý si ten prostor manipulační udělat menší, nebo nepotřebujete ho tak velký, ale zase jenom ať víte. Tak, jsou to potom různá taky videa, jsou tu další typy obsahu, ale já myslím, že pro tu základní orientaci v té aplikaci nám to zhruba bude stačit. A já se teďka zruším sdílení toho obsahu. Takže zmenším.
Já to vlastně udělám tady v těch brýlích. Takže jak to udělám, kliknu na tlačítko vlastně Oculus na pravém joysticku nebo kontroleru. Vrátím se do vlastně domu, do domácího nastavení. Kliknu na vysílání a dám zastavit vysílání. Stejným způsobem zase začnu vysílat. Tak, teď už se zase uvidíme. Respektive já uvidím vás. A vrátím se ke své prezentaci, jenom v podstatě na pár slajdů, abych se potom vrátil do té aplikace. Current Lifelike, to jsou vlastně názvy těch aplikací. Tohle to je video, ke kterému se vrátíme ještě potom zpátky. A než potom se podíváme na několik takových typů použití, tak se podíváme na takové základní pracovní schémata, která nám poskytnou takový pedagogický návod, jak se s tou virtuální realitou například dá pracovat. Ten první se jmenuje 5E, v angličtině 5E Instructional Model. V češtině to asi budeme znát spíš jako 5Z, tedy v podstatě nic jiného než badatelská výuka. Neboli v angličtině 5E, neboli Engage, Explore, Explain, Elaborate a Evaluate. A ten druhý, který mně přijde pro začátek úplně asi nejvhodnější nebo pro prozkoumávání možností virtuální reality, je takzvané ABC virtuální reality. Autoři tohoto schématu vydali, myslím, že ještě letos, knížku, která se jmenuje Reality Bites, která se věnuje možným pedagogickým přístupům a velmi konkrétním typům a trikům, jak tu virtuální realitu používat v praxi. A tam se o tom můžete dočíst víc a my tohleto rozebereme potom v tom navazujícím školení, které pro vás připravujeme. A co to ABC virtuální reality, neboli ABC of XR, nebo XR, to znamená Extended Reality. Nechám na vás, jestli to musíte říkat Extended Reality, XR nebo VR, což je už potom ten konkrétnější, specifičtější pojem, termín pro to, co mám právě na hlavě. A tím mluví vlastně o třech typech nebo schématech použití. Ta první A jako absorb, to znamená vstřebat, použít, prozkoumat. Jde o pasivní nebo pasivnější interakci s tím obsahem. Vaši žáci vstřebávají váš výklad, když jim vykládáte průběh fotosyntézy, nebo když čtou knihu, nebo když se dívají na nějaké video, aby potom odpověděli na otázky ve vašem zadání a tak dál a tak dál. V případě té aplikace Corint, respektive Lifelike, odpovídá to Ačko v podstatě to, co jsem vám ukazoval nyní. To je to prozkoumávání, to je to prohlížení. B jako blend potom znamená propojení a nějakých vlastně propojení nějaké roviny toho obsahu s něčím novým, nebo propojení vlastně existujícího, jejich existujících znalostí s něčím, co se učí právě pomocí toho obsahu. A to Cčko, to znamená, jde o nějakou aktivní interakci s tím obsahem, využívání toho obsahu pro vytvoření nějakého nového projektu nebo obsahu. To znamená vytvoření prezentace třeba s těmi 3D modely, jo? Nebo vyfocení fotografie s tou rozšířenou realitou. K tomu se potom ještě vrátíme. A Cčko jako create potom znamená vytvářet. To znamená, to už je nějaká aktivní interakce, aktivní vytváření toho obsahu.
a jsou prostě aplikace a platformy, které se skutečně zaměřují především na to vytváření a to se nemusí hodit úplně pro každou část hodiny, ale věřím tomu, že každá hodina nebo každá část výuky si zaslouží nějaký čas věnovaný tomu, aby vaši studenti nebo žáci vytvářeli svůj vlastní obsah. Kdy se dostávají do té roviny, kdy ten obsah skutečně, a teď se vracím na začátek, takzvaně vlastní nebo kdy ho ovládli. Takže to je další schéma a my se k němu vrátíme. Já se pokusím trošičku praktičtěji popsat, jak se takhle dá pracovat s tím, konkrétně s tím Corintem. To bude to naše schéma pro dnešek, pro těch několik následujících ukázek. A tohleto takzvané 4 C's, nebo 4 C v angličtině, v češtině tomu říkáme 4 K, jde o vlastně zjednodušené schéma toho, co řada z vás mohla v minulosti slyšet jako kompetence nebo dovednosti pro 21. století, v angličtině 21st century learning skills. Jde o kritické myšlení, nebo critical thinking, C, komunikaci, communication, další C, kooperaci, spolupráci, další C, nebo collaboration, a kreativitu, creativity. V podstatě to ABC, té virtuální reality, neboli ta badatelská výuka, těch 5E, s tím také samozřejmě jako se tím prolíná. A v podstatě je jenom na vás, jaké to schéma budete používat, ale často vlastně děláte to též. Jde jenom o to, jaký pedagogický přístup nebo schéma, které tu vaši hodinu vede, nebo to vaše použití virtuální reality vede, se rozhodnete použít. A v návaznosti na to tady jenom sdílím něco, co asi dobře znáte, možná ještě ze studií pedáku, nebo občas to probleskne nějakou prezentací nebo nějakým školením, a že pyramida, která taková jako pyramida efektivity učení nebo learning pyramid, se tomu říká v angličtině, kde vidíme, že v podstatě samozřejmě zase ty výzkumy už se dneska proměňují a můžeme diskutovat o tom, jestli to je skutečně 90% nebo míň, nebo 95%, ale v podstatě nějakým způsobem dává do hierarchie a vedle sebe vlastně porovnává různé typy učení a jak efektivně si zachováváme, uchováváme informace, znalosti, které získáme ve výuce, respektive které vaši studenti získají ve výuce. A z těch výzkumů vyplývá, že když vaši studenti, ne vy, ale vaši studenti, se učí navzájem, učí se to, co se naučili pomocí té výuky, kterou s nimi vedete, kdy vy je instruujete, vedete, moderujete tu debatu, tak se naučí víc, než když budou jenom pasivně poslouchat, nebo číst, nebo sledovat, nebo si něco prohlížet. A právě ta schémata, která jsem tady ukázal, ať už ty 4K, nebo to ABC, nebo ta badatelsky orientovaná výuka, vlastně pracují s tím, že ten nejvyšší vrchol té pyramidy, nebo možná obráceně, ten skutečný základ, to vytváření vždycky tvoří, jsou tvořeny vlastně tím vytvářením. To vytváření tvoří prostě ten základ. A pojďme se podívat, jak to ABC můžeme využít s tím Corintem. A opět, je to jenom taková malá pozvánka do toho používání a rychlá instruktáž pro vaši inspiraci, než nějaké robustní pedagogické školení, které si pro vás rádi připravíme na příště, na nějaké obšírnější online školení, nebo doufáme, že vlastně fyzické školení, než spíš webinář, ale uvidíme. A pojďme se podívat, co s tím obsahem můžete
můžete tedy dělat. Takže já si znova nasadím ty brýle. Vidím, že časově jsme na tom docela dobře. Takže kdybyste měli nějaké otázky, tak se určitě v závěru ptejte, protože na to určitě zbyde čas. A opět se vrátíme do sdílet, vysílat, počítač, další. Na svém počítači si tedy vrátím do, na stránku Oculus.com Casting a tady vidím, že tady už na mě čeká ten stream, tedy to, co vidí moje brýle. Si to zvětším. Headsety připraven na vysílání, to jsem rád. Hotovo? A vy už vidíte, co vidím já. Pojďme se vrátit teda do té virtuální reality a do toho Corintu. A ještě předtím, než se vrátím do toho Corintu k těm 3D modelům, abych demonstroval to ABC, tak vám tak to ABC začnu vlastně ještě trošičku jinde. A to jsou ta 360ková videa, 360stupňová videa. A my v tuto chvíli připravujeme vlastně pro ten online, pro tu online verzi Corintu desítky nových videí, která tam budou k dispozici a které si budete moct právě na virtuální realitě anebo také běžně na vašem běžném zařízení prohlídnout. Já vám teďka ukážu něco, co jsem zatím neukázal ještě nikomu před vámi, když už jsme se tu takhle hesli v takovém hojném počtu, a to protože toto je pro nás čerstvě vytvořený obsah, který teďka tvoříme. A to jsou právě ta 360 stupňová videa. Já se teďka podívám do staženého obsahu. Tak. A tady jsem si stáhnul pomocí prostě prohlížeče. Kdo z vás se ještě potřebuje připojit? A tady jsem si stáhnul ta videa, která, jak říkám, budou dostupná přímo v té aplikaci. Zatím to musím otvírat takhle zvlášť. A jde o videa, která jsme vytvořili pro vás a pro tu aplikaci. Vy teď možná jenom z dálky slyšíte zvuk. A já chci to video upravit, respektive tady. Ne. Teď jsem sám zmaten, protože běžně můžu ovlivnit Windows Desktop Mode, že by takto. No, jak vidíte, i sám jsem vlastně ještě začátečník uživatel, možná proto, i proto, abych vám byl schopen tohleto lépe předat. Nicméně, co vlastně se snažím teďka udělat, je to, že potřebuju z toho videa udělat 360 stupňové video. Protože teď, když ho vidíte, tady. Tady mám tu navigaci, tak možná byla chyba, nějaký bug. Abych z videa, které teď vidím úplně tak, jak vy vidíte běžně váš obsah na vašem počítači, abych z něj mohl udělat 360 stupňové video. Protože tak bylo natočené, tak bylo vyrobené. Ještě zase. Teď to zase nemůžu udělat. Tak proč? No, tak já to zkusím, já to načtu znova. Tak. Hm.
být ta navigace, protože já bych měl mít možnost vlastně to video ovládat pomocí toho panelu. Tak. A já vlastně... Aha, možná, že jsem stáhnul video v jiné kvalitě. Já mám mít možnost vlastně si to video zobrazit v 360C a můžu se v něm rozhlížet. Tak pojďme tady sem. Já jsem měl totiž nastavení, já jsem v tom nastavení měl, že jsem to mohl ovlivnit, ale teď už to nemůžu. Běžné dráze Země, přibližně 400 km nad naší domovskou planetou, kde si tento obyvatelný umělý satelit. Jo, to vidíte. A jak tohle to? Mezinárodní kosmická stanice je projekt spolupráce pěti zúčastněných kosmických který poskytuje zázemí pro provádění vědeckého výzkumu. Tak já to zkusím ještě jiná. Diplomatickým a vzdělávacím účelům. Stanice je rozdělena do dvou částí. Tak mám Windows Restart. Segment, provozovaný Ruskem. Tak, ale ještě strpení, když zkusíme tady to poslední. No, ale tady bych měl mít možnosti to nastavit. No nic, možná se k tomu ještě vrátíme. Končit možná, že vysílání obnovu dokončit. Tak, musíme to ještě jednou restartovat. Teď to zkusím naposled. Horák, dobrý den, jestli vám můžu poradit, já myslím, že už jste 60 stupňovýho videa, stačí dát jenom boost in mode toho videa. Myslíte, jo? Já jsem totiž nastavoval, já jsem to nastavoval, když jsem to původně nastavoval, tak mě to vždycky dalo na výběr. Windows Resize. Přibližně 400 km na naší domovskou planetu. Když chci se zapracovat, pardon? Joystick možná zamáčknout joystick, klobouček nebo písmenko AB, aby se zobrazily ty ovládací prvky videa. No. Tak to uvidíme, tak zkusíme to ještě na konci, občas to z technologií tak bývá, že to zkusíme ještě jednou. To nevadí, já jsem vám nicméně chtěl ukázat 360 stupňová videa, kdy máme možnost se rozhlednout kolem sebe, ale já to můžu vlastně ukázat ještě na jiném případu, a to je vlastně na YouTube. Protože YouTube sám tyhle ty věci podporuje a já se podívám tady do svých uložených. A samotný YouTube by mi měl umožnit vlastně... tohle tam to taky není 360 video. Vlastně v tom nastavení si nastavit, v jakém nastavení to vlastně vidím, abych se mohl vlastně tím videem rozhlížet. Takhle to pořád vidím jenom jako panel. Jo, už jsem to viděl. Tady. A když si dám 360, tak mám možnost se takhle krásně rozhlédnout kolem sebe. Jo? Některým lidem z tohohle toho naskočí trošku závrať, což nás dostává k některým nevýhodám použití virtuální reality, a to je to, že je tu třeba nějakých 5% populace, kterým ty brýle nedělají dobře, nebo jim po nějaké době je bolí hlava. Ale vlastně tohleto, specificky tohleto zobrazení, kdy vidíme planetu Zemi a jsme v roli astronauta kolem ISS, Mezinárodní vesmírné stanice, tak to je trošku specifické ještě. No a tady vidíte, že já se můžu skutečně rozhlídnout a jsem skutečně jako kdybych byl v kůži astronauta a vlastně to video mi poskytuje taky výklad. Já nevím, jestli to dobře slyšíte.
Já se trošku stlumím. A tohle to je video naše, umístěné na YouTube, které si můžete, pokud máte brýle, nebo prostě i třeba ten cardboard, prohlídnout takhle, můžete se rozhlížet. Někteří z vás možná už tímhletím typem obsahu mají zkušenost. A tenhle ten typ videa a obsahu, který my připravujeme právě i do Korintu, respektive té online verze na platformě Lifelike, je jako pasivní typ obsahu, kdy já s ním nemůžu úplně manipulovat. Mám před sebou nějaký výklad, to je tady ta obrazovečka, a můžu si to celé prohlížet. Takže je to takový imerzivní zážitek, takové prostě 360 stupňové kino, který prostě si můžu prostě pustit skutečně jenom sám pro sebe na svých brýlích. Takže dejme tomu, že tohle to je právě to Ačko, to je to absorb, nechte se pohltit, prohlížejte si obsah, nebo nechte své studenty prohlídnout si obsah. A tady to mám, výborně. A vlastně něco si nastudovat. Zkusím podívat ještě jednou teda do té Mozily. Tak, když se podívám do stažených, tak uvidím, jestli ta želvuška. Tak nevím. Možná, že tohle když si to umístím někam jinam, můžu to udělat. Teď zapnout to video do full screenu. To už nemůžu. Stop mode. Možná test. Tak ne. Nevadí, tak jsem to zkusil po druhé, nicméně tu 360 paradoxně přes YouTube a nikoliv přes naše vlastní soubory, které jsem si stáhnul tady do toho zařízení, jste měli možnost vidět. A je to prostě jedna z těch možností, jak pracovat takhle s tím obsahem. A teď se vrátím zpátky k tomu Korintu. Tak, jsme zpátky a chtěl bych, dejme tomu, že se chci vrátit třeba znova k tomu tématu koronaviru, chtěl bych se věnovat právě třeba různým typům virů, takže prostě Ačko, prohlídnu si koronavirus, prohlídnu si nějaké jiné typy virů, srovnám třeba ten SARS, možná, že teď už jsem na to přišel, nevadí, pak se k tomu ještě vrátíme. Jo, takže chci ho srovnat, mám tady ty související, můžu prostě studenty nechat nastudovat jednotlivá témata a mám několik možností. Na naší stránce pro učební materiály, kterou by the way si můžu prohlídnout i odsud, když se vrátím do hlavního menu, moje knihovna, otevřít, mám přípravy na hodinu. A tady mám třeba konkrétně jednotlivé hodiny, které se věnují zrovna koronaviru, bylo to aktuální, chtěli jsme vám učitelům pomoci v podstatě rychle učit, proč se vlastně děje ten humbuk, který se děje. Takže já nevím, třeba rozdíl mezi COVID-19 a chřipkou, opatření, šíření a replikace, jak se ten virus rozmnožuje a tak dál. Tohle to jsou v podstatě Wordové soubory, které můžete snadno obohatit právě o ty jednotlivé 3D modely. Já v zápětí ukážu, jak. Takže můžete prostě takovouhle přípravu, buď studentský pracovní list,
má pro vás instrukci pro učitele využít k tomu, abyste ty studenty, abyste těm studentům dali nějaké zadání právě pro nějaký jejich průzkum. Jo, oni si na základě jeho toho zadání prohlédnou různé typy virů. Jo, já jsem chtěl spíš vidět tu chřipku zpátky. A tady otevřené modely a zobrazit více. Nemám ji tu? Nevadí, tak pojďme zpátky do biologie. Tak. Jo, prohlédnout si tu chřipku. Tak. A teď využiju něco, jo, teď mám tady i tu virtuální realitu, takže můžu si ji prohlídnout i v té virtuální realitě. Jak už jste měli možnost vidět. A když se vrátím tady zpátky do toho prostě běžného módu, tak když kliknu na sdílet, a zase ti, kdo z vás používají Corinth, tak to znají, a můžu si vlastně zdůraznit, znázornit konkrétní části toho 3D modelu, které jsou třeba důležité, dejme tomu to RNA, které jsou důležité, nebo důležité pro srovnání těch jednotlivých virů, a vytvořím si s ním jako obrazovky. Jo, takže i s tou virtuální realitou můžu vlastně dělat takový jako research, průzkum, výzkum. Kdy studenti můžou v podstatě dělat si takovéhle vizuální poznámky. Jo, takže teď si vyfotím ještě celý virus. Tak. Ještě snímek si trošku z dálky. Snímek bez pozadí, protože se lépe bude vyjímat v mých pracovních přípravách. Jo, a samozřejmě můžu vyfotit i s pozadím, jak už to zase znáte. A můžu ji stejným způsobem sdílet těm studentům do Google Classroom, Microsoft Teams, anebo pro ně vytvořit přístup. Takže já můžu i z té virtuální reality pro ně vytvořit přístup, a nebo můžu to samé udělat obráceně, že když mám prostě online verzi té aplikace prostě na svém počítači, můžu jim třeba zobrazit takhle QR kód na tabuli a ta zařízení, která mají tady kameru, což Oculus má, tak by měly být schopná ten QR kód přečíst. Takže vy snadno můžete předpřipravit pro ty studenty zadání, které mají prohlídnout, než jim říkat, jděte tam a najděte si tento model, přes ten QR kód si to vlastně, jo, jednoduše načíst a otevřít. Ale zpátky k tomu, jo, takže vlastně, když už ten student má na hlavě to zařízení, dělá si takovýhle výzkum, nafotí si tu chřipku, nafotí si ten koronavirus, protože chce, jo, má zadání udělat na to referát, takže dělám si s ním jak obrazovky. Zajímá mě tenhle ten protein. Tak. A pomocí funkce propojení s Office může potom s tímhletím obsahem dál pracovat, potom už na svém zařízení, na svém běžném počítači. Jo? To VR-ko mu sloužilo k tomu, aby se podíval hlouběji, aby to zažil téměř doslova na vlastní kůži a potom už s tím může dál pracovat. Takže to je, dejme tomu, to Bčko, to je to blend. Potom, aby vytvářel zcela nový obsah, když už jsem v aplikaci, tak to dělám teď, pak se vrátím ještě k tomu, jak může pracovat s tou svojí vlastní přípravou, tak znova stisknu to tlačítko domů, ten Oculus, a teďka nebudu chtít vysílat, ale budu chtít natočit video. Nebo vyfotit. A on může v podstatě natočit video toho, co dělá v té virtuální realitě. Může natočit sám sebe, jak prožívá setkání s virem, nebo nějakým zvířetem, nějakým typem obsahu, nějakou molekulou a nahrát na video svůj vlastní výklad. Stejně tak vy,
jako učitelé s tou virtuální realitou na hlavě můžete udělat skutečně poutavé video, kdy chodíte kolem toho modelu a v podstatě jej vykládáte jako rosničky v počasí třeba, jo? Jako moderátoři nebo moderátoři relace o počasí, kdy mají prostě u sebe nějaký virtuální model, chodí kolem té mapy, kde bude pršet, kde bude sněžit, vy stejným způsobem můžete interagovat s tímto 3D modelem, natočíte to video a můžete to použít třeba ve své prezentaci. Já to teď nemůžu udělat, protože vysílám. Když vypnu vysílání, tak můžu natáčet video, takže možná, že vám pošlu potom e-mailem nějakou zdravici pomocí tohoto videa. Případně, když by na tom specificky byly otázky, tak můžu potom pustit nějaká videa, která jsem třeba včera nahrál, když jsem si tohleto zkoušel a trénoval. Takže to je potom to Cčko, create, vytvářej. Tak a zpátky vlastně k tomu Bčku, jak můžou ty studenti dále vlastně jako propojovat ten existující obsah s jejich vlastními nápady, přípravami pro prezentace, referáty, výzkum, úkoly. Tak to udělám následovně. Já jsem si teda teďka nafotil tyhle ty jednotlivé obrázky, zruším sdílení, zastavím vysílání a ukážu vám, kde to můžou najít. Jo? Tady pomocí, jo, přímo v té aplikaci pro moje zařízení, prostě smartphone nebo běžný počítač, vidíte, díky tomu, že jsem přihlášený pod jeden stejný účet, a to je skvělý, protože já tudíž ten účet nesu napříč zařízeními, ať už virtuální realita, tak moje chytré zařízení, tak počítač. Tak tady můžete vidět, že já ty snímky tady mám hotové. Jo? To jsou ty samé snímky, které já jsem tady udělal a já si je teď můžu stáhnout do počítače nebo si je můžu poslat na disk Google. To konkrétně můžu udělat i z té virtuální reality. Ale co chci ukázat teďka já vám, teď se vrátím do své prezentace a dejme tomu, že tady si vytvořím nový slide a pomocí propojení té aplikace Lifelike z Office, které funguje prostřednictvím doplňku a potom spárování pomocí kódu, já můžu tyhle ty snímky teďka vložit do své prezentace. Jo, takže tady se nám vlastně potkávají scénáře použití virtuální reality pro nějakou původní expozici k tomu tématu, výzkum, na snímání nějakých fotografií, prostě snímků pro nějaký, prostě pro domácí úkoly. A já teďka, když na to kliknu, Ctrl-C, Ctrl-V, tak já potom ty jednotlivé snímky můžu použít ve své prezentaci. Jo. Viry a jejich šíření nebo rozmnožování. Tak. Takže to je koronavirus a tady chřipka, můžu se je srovnat. A zase pro ty z vás, kteří Corin používají, vy tohle znáte a stejným způsobem vlastně dáváte ty jednotlivé modely do svých prezentací. Nicméně, jak když si tady vlastně zapnu svou prezentaci, jo, do toho prezentačního módu, ve chvíli, když už jsem hotov s tou úpravou, kliknu na ten 3D model a on se mi zobrazí přesně v tom konkrétním zobrazení s tím konkrétním detailem toho virového obalu. Jo. Tímto způsobem já své prezentace můžu dělat interaktivnější, poutavější, vizuálnější, pokud máte prezentace, ve kterých jsou nějaké běžné snímky různých témat, tak vy je můžete takhle obohatit o vlastně odkazy na ty 3D modely do té aplikace. Je na vás, jestli chcete zanechat vlastně ty popisky nebo ne. Oni se vlastně vždycky vyfotí jednak s názvem toho modelu a také částí, kterou mám zrovna zobrazenou nebo zvýrazněnou v závorce, to znamená virový obal nebo RNA a nukleosidový protein. A kliknu a znova jsem v té aplikaci na tom konkrétním modelu. Jo? Takže ABC, virtuální reality, absorb,
prohlídni si, udělej výzkum, srovnej, blend, použij ten obsah potom ve svých vlastních materiálech, propoj nové a staré znalosti a create, vytvoř zcela nový obsah, což by mohlo být v tomto kontextu právě nahrání toho videa, nebo třeba nahrání videa v rozšířené realitě. Zase teď ukazuju něco, co znáte vy, kteří Corint už používáte. Můžu nahrát video v té rozšířené realitě nebo vytvořit vlastní snímky, zase které si můžu nahrát na Google Disk nebo stáhnout do počítače. Jo, a zároveň něco takového by, myslím, dobře obstálo i v té badatelsky orientované výuce, kdy vlastně nejdřív začnu třeba hodinu tím, že vyzvu nějakého studenta, aby se nasadil brýle, nasdílí mu ten 3D model a on v podstatě řekne zbytku třídy, co vidí nebo co o tom modelu zná. Potom se třída rozdělí do skupinek, aby dál prozkoumávala v tomto případě už asi na svých vlastních zařízeních a v případě použití této online pomůcky právě svých vlastních účtů do této aplikace. Můžou prostě prozkoumávat, porovnávat ty jednotlivé modely viru. Explain, to znamená vysvětlit, neočekává od vás jako učitelů, že jim budete vysvětlovat prostě tu látku, ale spíš necháte je pracovat v těch skupinách a vzájemně spolu sdílet ty nové poznatky a vysvětlovat si, jak to dané téma funguje. A potom třeba připravit si referáty a navzájem spolu sdílet tyhle ty nové znalosti ve třídě nebo v pracovních skupinách na Skype, třeba v kontextu distanční výuky, elaborate nebo expand, někdy se také nazývá, to je to čtvrté Ečko, to je vlastně propojení těch existujících znalostí nebo jejich použití v kontextu běžného života nebo světa tam venku. To znamená, to by třeba bylo pro prohlídnutí si to třeba na mikroskopu nebo prostě vypěstování nebo namnožení vlastního viru. No. Nebo v kontextu třeba biologie jako sledování třeba vysazeného semínka. Jo, v podstatě nějaké praktické ukázky, kdy mají šanci ty svoje znalosti využít v nějakém jako kdyby praktickém provedení. Jo? Tohle to by taky dobře odpovídalo třeba právě projektové výuce, kdy mají na ty věci víc času a mohli lépe ty znalosti uplatnit v praxi. Evaluate je potom nějaká diskuze, znova se sejdete v kruhu, ať už sdílení těch jednotlivých referátů nebo prezentací nebo těch svých jednotlivých projektů. Tak tady v tomto případě by třeba mohli si navzájem pustit ta videa, která pomocí té virtuální reality nahráli. Jo, takže tady vlastně to ABC a ta badatelsky orientovaná výuka do určité míry takhle jako vzájemně prolínají a obohacují se, nebo je to možné využít prostě dle toho, co vy preferujete, ale myslím, že to ABCčko je takové dobré na začátek, takový jednoduchý framework pro to použití virtuální reality. A samozřejmě v rámci tohoto schématu je možný použít úplně jakoukoliv aplikaci nebo obsah na virtuální realitu. Samozřejmě nejde jenom o ten samotný Corint. Dobře, já teďka zkusím udělat ještě další vychytávku. A když jsme se bavili o té rozšířené realitě, teď jsem nějakou dobu vlastně používal tu virtuální realitu, respektive ty 360-stupňová videa, tak já zkusím teďka sdílet obsah jiné obrazovky, protože jsem na tento webinář připojen ještě ze svého dalšího zařízení. Pokusím se sdílet obsah svého telefonu, abyste viděli, jakým způsobem můžu vlastně použít ty QR kódy. Teď se vracíme zase k tomu AR-ku, k té rozšířené realitě, jo? VR versus AR. Tak, já se teďka nazdílím obsah, to, co vidím na svém mobilu. Sdílet obrazovku.
obrazovku. Tak, teď byste měli vidět moje druhé zařízení. Skvělý. Tak, je tam trošku prodleva. Zapnu fotoaparát, který třeba v případě iPhoneu už umí číst ty QR kódy. A tady mám připravený pracovní list. Tohle je pracovní list, který jsme si připravili na prezentaci na jedné konferenci, ale je to prostě úplně ukázkový list, tak jak může vypadat i váš vlastní, právě s použitím té integrace do Office 365 nebo Office 2019 nebo 16 nebo 13. A vy to můžete dělat podobným způsobem. A mám tady vložený QR kód. Ten pomocí té integrace zatím vkládat nemůžete, ale pro ty z vás, kteří Corint používají, tak exkluzivní informace s dalším updatem Corintu, který bude venku v lednu, vy můžete ty QR kódy generovat taky pomocí této integrace, takže už brzo tohle to budete moct dělat. A jakmile já si tohle to nazdílím, jakmile vlastně přejedu svým zařízením přes ten QR kód, tady vidím, že to sdílení je trošku seklý. Tak, už jsem tam. Jo, vidíte ten terčík, to je ten QR kód. Tak mě vybízí k tomu, abych otevřel vlastně ten model ve svém prohlížeči. Kliknu na to. Teď to sdílení bude chviličku. Pár sekund to potrvá. A já už na svém mobilu vidím ten 3D model a můžu s ním běžně manipulovat. Jo. A, takže tohle to je příklad použití nikoli virtuální reality, to jsme viděli s těmi brýlemi, ale rozšířené reality, neboli AR, která využívá právě target-based technologii, neboli QR kód, takže když přejdu přes ten QR kód, přes třeba papír nebo učebnici, tak aktivuji ten 3D model. V čem je tohle dobré? No, vy si buď jednak můžete třeba modely od Corintu obohatit svoje vlastní existující učebnice a nebo pracovní listy, vytvořit si pracovní listy pro vaše žáky a až se vrátíte všichni do tříd, včetně vašich studentů, taky můžete prostě vytisknout jednoduché pracovní listy, uděláte si pár fotek v Corintu spolu s těmi QR kódy, vytisknete to, rozdáte to do třídy a s nějakými pracovními zadáními takhle vaši žáci budou schopni ty modely sami otevřít, protože na ty QR kódy oni nepotřebují přístup do aplikace. Jo, to je specifický studentský přístup, který si s tím QR kódem generuje a oni to otevřou na jejich vlastních zařízeních. Takže vy vlastně pro takovýto případ nepotřebujete školská zařízení, ale skutečně využíváte smysluplně ve výuce zařízení těch studentů. Jo, já vidím, že při tom sdílení tam ten 3D model je trošku zamrzlý, ale já s ním manipuluju a otáčím s ním. A přece jenom při tom přenosu je určitá prodleva. Tak tohle bylo takové extra. Říkal jsem si, že by vás tohle mohlo potěšit jako, řekl bych, velmi smysluplný způsob, jak využít, jo, jednu z těch XR, to znamená AR, rozšířenou realitu typu technologií ve výuce, a pro tohle nepotřebujete brýle, ale prostě stačí normální chytré zařízení. A v tomto případě aplikace Corint na platformě Lifelike. Tak, jo, takže tohle by bylo takové ABC virtuální reality v kostce. Řekl bych jako praktické příklady použití. Tak, já teďka ještě na chvíli nazdílím svou obrazovku, abych ukázal, jak používají to VR-ko učitelé z masa a kosti, jako vy. Nepůjdu teďka úplně moc do hloubky, protože už nemáme tolik času, ale je to spíš, chci vzbudit spíš váš zájem, a zase v nějakém navazujícím setkání se ponoříme trošičku hlouběji už do jejich konkrétních příprav na hodinu a detailů té výuky. A pro vaši informaci, my něco takového pro vás připravujeme taky specificky pro virtuální realitu
na tom našem webu pro přípravy k hodině, které jste mě viděli využít v případě té lekce o koronaviru. Tohleto je první příklad, což je škola ve Spojených státech v Kalifornii. Vypnu si hlas. Kdy vlastně ta učitelka, a tady vidíme ještě použití za pomocí té virtuální reality, která vyžaduje vlastně připojení k tomu zařízení, k tomu počítači a těch brýlí k tomu počítači, tak tato učitelka a tato třída vlastně využívala virtuální realitu k tomu, aby podnítila zájem dívek o polytechniku a obecně o technologie. Víme, že to je spíše taková zatím, bohužel, taková chlapská nebo chlapecká doména. A vlastně taky víme, že tímhletím ztrácíme spoustu talentů, kterých samozřejmě v dívkách dříme. A proto v podstatě nejenom ve Spojených státech, ale v celé řadě evropských zemí vidíme hnutí, které se prostě snaží tu takzvanou STEM doménu Science, Technology, Engineering and Math, tu polytechniku, vědu, přírodní vědy, inženýrství a tohleto kutilství a práci s těmito tématy přiblížit i těm dívkám. A co my vidíme z té praxe, tady vidíme ještě 3D tiskárny a oni si vlastně vytvářeli 3D modely a tiskli je na 3D tiskárnách a k tomu vlastně se učili pomocí té virtuální reality, pomocí naší aplikace. A co je důležité, že vlastně co vidíme z těch výzkumů a z těch zkušeností na školách, že ta virtuální realita zažehává zájem o různá témata, která jsou běžně nedostupná a těžko přístupná. Jo, tady na tom videu teda vidíme záběry obecně z těch hodin. Tady vidíme právě příklady použití té naší aplikace. Tady je pyramida zrovna, jo, geometrie, různé architektonické stavby. A jak vlastně ta témata, která obvykle jsou taková nezajímavá, nezáživná, přiblížit těm dívkám. Já potom v rychlosti ještě zanedlouho projdu pár výzkumů, které mluví o těch jednotlivých možnostech toho VR-ka. Tak, tady vidíme použití ve škole pro, myslím, že studenty se speciálními vzdělávacími potřebami. Ne, tady to je normálně vhodně na, myslím, přírodovědy. Jo, tady se studenti měli možnost projít po zemském povrchu, aby si vyzkoušeli, jaké to bylo, prostě jak vypadali dinosauři a jak to na zemském povrchu vypadalo prostě 65 milionů let zpátky, nebo jak to vypadá na dně mořského oceánu, a zase proto můžou použít buďte 360 stupňová videa nebo přímo aplikaci pro virtuální realitu. Tohle to jsou ještě příklady naší starší aplikace na HTC Vive, kde můžete polechtat dinosaura. A třetí příklad použití vidíme zase z Kalifornie, z Marin County, kde vlastně byla virtuální realita použita právě se žáky se speciálními vzdělávacími potřebami. Jo, byly tam děti s Aspergerem, děti s ADHD, děti vlastně s poruchami autistického spektra, nebo na autistickém spektru, ale také vlastně děti, kteří trpí v podstatě téměř úplnou obrnou. A pro ně vlastně ta zařízení a ty interakce v té virtuální realitě fungovaly jako forma tréninku a procvičování senzomotorických schopností, protože někteří z nich procházeli terapií, kdy bylo třeba je motivovat k tomu, aby prostě zapojovali, nevím, ruce pro specifická cvičení. A ta virtuální realita se ukázala, že má v tomhletom docela výrazné dopady, že žáci, kterým se běžně nechtělo tohleto cvičit, tak byli v té terapii mnohem aktivnější. Jo? Takže taky příklad prostě inkluze pomocí virtuální reality v praxi.
A je třeba říct, že ta inkluze probíhá možná i možná specificky ještě tak, že prostě ta virtuální realita nám pomáhá uspůsobit zase tu náročnou látku i těm žákům, kteří nejsou tak aktivní a kteří jsou možná trošku línější nebo trošku pomalejší a trošku víc zápasí s těmi tématy, tak v podstatě tenhle ten typ buď 3D nebo VR obsahu vám umožní i těm slabším studentům dostat se, jak říkají američtí kolegové, back on track. A zpátky do hry, aby drželi krok. A tohle to je potom příklad využití té virtuální reality pro už víc v odborném vzdělávání, takže ti z vás, kteří jsou potom ze středních škol, ze středních odborných škol, nebo potom z nějakých vyšších odborných škol, to možná něco pro vás. Jo, tady to je specificky virtuální simulace při školení techniků pro dialýzu. A tady si skutečně v té virtuální realitě, já teda sdílím normálně video jenom z YouTube teďka, trénujete jednotlivé postupy. Jo? Takže ty kontrolery už skutečně používáte k tomu, že interagujete s tím prostředím, zkoušíte si nějaké typy technologií, děláte chyby, aniž byste způsobili nějaké škody, a učíte se z těch chyb. A to je strašně důležité právě v tom odborném vzdělávání. Řekl bych na těch třeba zdravotních školách úplně jako primárně, protože tam se mně jde o lidské životy. A samozřejmě tím benefitem je, že ušetříte na materiálu, vaše školy ušetří na materiálu, předejdete nějakým zbytečným zdravotním komplikacím a můžete si ty věci vyzkoušet v praxi, v reálu, zatím ještě v té virtuální realitě. Tak, blížíme se do finále. Já v podstatě jenom shrnu některé základní benefity té virtuální reality a to, co my vlastně slyšíme z těch škol, snadnější porozumění učivu, to je myslím velmi zjevné, pardon za tu angličtinu, v rychlosti přeložím, když nám učitelé vysvětlují různé koncepty, skutečně moc jako nerozumím tomu, o co jde, když jsou ty ta témata náročnější nebo hodně technicky zaměřená. Ale třeba, když jsem měl možnost se podívat dovnitř buňky, jak vypadá, najednou už jsem schopný to vysvětlit někomu vedle sebe. A to je přesně ten moment, kdy dojde k osvojení toho učiva. Další citát. Ve škole vám říkají, co dělat a jak to dělat. Ve virtuální realitě to můžete prozkoumat mnohem dál a mnohem hlouběji. Nemusíte o tom jenom slyšet. Další benefit, zájem o další vzdělávání či kariéru. Vidíme, že prostě to VR-ko motivuje studenty k výuce a zase v kontextu třeba středního odborného vzdělávání pomáhá vlastně pochopit, jak vlastně to vypadá, když už si tu kariéru dále zvolí. Jo? Takže jaké to je být v kůži právě toho dializačního technika, jaké to je být v kůži astronauta, jaké to je v kůži chirurga na operačním sále a tak dál a tak dál. Speciální vzdělávací potřeby, to jsme zmiňovali a vidíme skutečně z vlastní zkušenosti skutečně jako pokroky, které nám ti učitelé které s námi sdílejí o tom, jaké pokroky vlastně dělají ti žáci pomocí té virtuální reality. Samozřejmě není to použitelné ve všech kontextech a ne vždy, ale tam, kde to jde, tak to VR-ko pomáhá i v těch terapiích. Další benefit je vlastně nějaká schopnost empatie. Dneska se čím dál více mluví o sociálně emočním vlastně učení. Kdy se žáci učí víc těm soft kompetencím, cítit se do kůže někoho jiného. Tak například aplikace, které vás postaví do role například bezdomovce, umožní mnohem snáze se vcítit prostě toho problému některých skupin obyvatel. Těch aplikací je dneska celá řada a opět třeba někdy příště si ukážeme některé konkrétní příklady. Několik posledních dat, tohle to jsou grafy statistiky z knihoven v Nevadě,
ve Spojených státech, které používají tu virtuální realitu právě pro různé extrakurikulární a programy a programy vlastně, kam chodí žáci třeba po škole nebo v rámci i školních knihoven, tak vidíme, že výrazně zrůstá zájem o různá témata, o zájem o prozkoumání nějakých kariérních možností nebo možností dalšího vzdělávání v nějakém navazujícím studiu. Takže vlastně vám jako učitelům ta virtuální realita dává fakt do ruky pomůcku, jak zažehnout zájem o různá témata, jak kultivovat prostě nějakou motivaci učit se, když to opravdu shrnu jenom v kostce. Někteří z vás určitě byli na našich webinářích minulý měsíc a během vlastně pandemie, kdy jsme sdíleli někdy i nová data vlastně právě z Královéhradeckého kraje, Karlovy univerzity, která zase super v kostce, kdybych vás neměl unavovat nějakými složitými statistikami, ukazují jednak propojení mezi vnitřní motivací žáků a studentů, pocitem smysluplnosti té látky a vlastně aktuální schopností se učit. A všechny tyhle ty tři jednotlivé jako vrstvy nebo části toho vzdělávacího procesu nebo učebního procesu ten Corint pomáhá vlastně kultivovat a viděli jsme vlastně potom v té studii, že Corint reálně pomáhal zlepšovat vlastně studijní výsledky těch žáků, kde se ten výzkum realizoval. Tak, teď se skutečně blížíme do finále, než vám předám slovo na nějaké otázky. Zkusím shrnout výhody, ještě v kostce výhody toho použití ve VR-ku. Zvyšování porozumění náročné výuce nebo náročné látky umožňuje zažít nepředstavitelné. Je tam skutečně velký potenciál v té polytechnice a odborném vzdělávání obecně v těch technických a přírodovědných předmětech. Jak už jsem říkal, kultivace zájmu o učení, to už bych se opakoval, možnost prozkoumat budoucí kariéru. Co jsem nicméně zatím nezmiňoval, je, že v podstatě tohle je skutečně technologie, se kterou mnoho vašich žáků a studentů bude pracovat ve svým budoucím zaměstnání. A viděl jsem data, která ukazují, že jenom ve Spojených státech během 10 let nějakých 20 milionů nebo 30 milionů lidí budou používat rozšířenou virtuální realitu pro běžné postupy. A v podstatě vy je tímhletím učíte používat technologii, kterou v podstatě ten pracovní trh bude vyžadovat a pomáháte jim vlastně připravit se na budoucnost, o který my moc dobře nevíme, jak bude vypadat. Co je pozitivní je, že za ty tři, čtyři roky to množství obsahu, který k dispozici pro virtuální realitu skutečně výrazně roste. Už to není jenom o hrách a některých méně využitelných doménách budování nebo tvorby obsahu. Nicméně je třeba se podívat i na té odvrácené stránky a to jsou právě výzvy v té implementaci toho VR-ka, s jakými problémy se školy můžou setkávat, nebo vy. Tak zaprvé samozřejmě v případě těch Oculus Questů je to potřeba propojení s tím Facebookovým účtem. Jo, pro instituce, pro vzdělávací instituce jako školy tohle není ideální, ale jak už jsme měli možnost si říct, jsou tu jako postupy, jak se s tím hledá pracovat, využít školní účet například, nebo nějakou dobu ještě asi lze používat tady ten Oculus účet, ale to je jenom skutečně dočasné. Za druhé, aktuálně pořád probíhá na většině nebo probíhá distanční výuka, naprostá většina studentů je stále doma a proto to VR-ko není moc využitelné. Ne, že by to nešlo použít, ale museli by všichni vaši žáci mít doma VR, což asi zatím není úplně ten případ, na rozdíl od třeba chytrého zařízení. Takže ty mobily právě pro použití s tou rozšířenou realitou jsou skvělé. To VR-ko si bude muset ještě nějakou dobu počkat, ale třeba se taky dočkáme, až to VR-ku budou mít dispozici všichni. Případně jo,
tyhle ty typy zařízení možná by proto stačily, ale není to asi pořád úplně optimální způsob výuky. Jo? Takže je lepší si počkat na to, až se ti vaši žáci vrátí skutečně, nebo žáci studenti vrátí do škol. Další věc, jo, v tom VR-ku už nejste vy ten hlavní, kdo poskytuje ten výklad, ale spíš moderuje a vede ten učební proces. Je skutečně dobré dát prostor těm studentům a i když na škole máte jedno, dvě, tři, pět zařízení pro virtuální realitu, má pořád smysl rozdělit do skupinek, dát jim možnost si ty brýle nasadit na hlavu a pracovat potom ve skupinkách, jo, jak věci fungují, práce s referáty, práce vlastně na nějaká projektově zaměřená výuka, případně někomu ten headset, ty brýle nasadit na hlavu a pomocí sdílení toho obrazu s celou třídou jej nechat vlastně popisovat, co ten žák vidí. Jo? Ale je to pořád důležité orientovat na ty studenty, aby se to točilo kolem nich. To samozřejmě znamená vyšší očekávání od vás, protože vy už nejste ti učiteli, kteří to do nich nalijí, ty vaše úžasné hluboké znalosti, ale spíše, jak už jsem říkal, tu výuku moderujete, facilitujete. VR je skvělá inovace a je to skvělý nástroj, ale je důležité se držet nějakého kurikula a nějakých vzdělávacích cílů. Je k dispozici pořád obrovské množství aplikací, které mají nějaký wow efekt, ale budou vám stačit jenom chvilku, ale možná už se s nimi nedá tak smysluplně dlouhodobě pracovat. A rozhodně to platí prostě o virtuální realitě jako takové. Záleží, čeho chcete dosáhnout, jak ta hodina vypadá, kdy to VR-ko použijete. Určitě se asi většina z vás neumí představit použití té virtuální reality úplně v každé hodině, byť znám učitele, kteří jsou fakt dobře připraveni na to, že to tak dělají a dává to smysl. Ale proto je třeba investovat čas, energii, peníze do vás, abyste se na to dobře připravili a aby ta vaše hodina skutečně byla smysluplná a aby to VR-ko vždycky dávalo smysl, protože není to jenom o tom si ty brýle na tu školu koupit a tady to je. Jo? Samozřejmě pro nás všechny tady jsou očekávání se dále vzdělávat v tom, jak ty technologie a nejenom virtuální realitu použít. A to se týká toho dalšího tématu, které jsem zmiňoval, potřebná podpora učitelů. Co se týče nějakých fyzických nebo zdravotních komplikací, zatím nejsou výzkumy, které by ukazovaly, že používání virtuální reality obsahuje nějaké, nebo se vonese nějaké zdravotní komplikace. Ale je to jako s každou technologií. Obrazovky mohou vzbuzovat prostě závislost, pokud to používání není moderované, není tam ta interakce a zpětná vazba, tak jako se všemi jinými technologiemi, jako jsou počítačové hry, jako je internet obecně, jako byla dřív televize, a jako jsou mobilní aplikace. Takže tomhle to VR není odlišné. Ale je třeba ještě říct, že jak už jsem říkal, když jsme se dívali na tu mezinárodní vesmírnou stanici, určitá malá část populace cítí to takzvanou motion sickness, to znamená nevolnost. Když si ty brýle nasadí, tak po nějaké po krátké době je bolí hlava nebo je hodně bolí oči. Možná jste to někteří z vás, tak to prostě chodí, nedá se asi nic dělat. Nejsem si teď jistý, jestli tam vzniká nějaká tolerance, ale prostě části populace to VR-ko nesvědčí tak jako prostě dlouhé vysedávání u počítače, dejme tomu. Jo? Takže každá technologie je jenom nástroj a důležitý je, jak se použije. Neříkám nic nového, ale to je vždycky skutečně mít na paměti, když to VR-ko používáte. Tady nějaké malé shrnutí Corintu a Lifelike-u. Ti z vás, kteří používají Corint, tak ví, že ten obsah tam je prostě v offline provedení a ve vyšší kvalitě
Zatímco ten Lifelike nebo ten Corint Online na platformě Lifelike vám umožňuje zase používat ty 3D modely v online kvalitě na jakémkoliv zařízení, máte jeden účet a pak už je na vás, jestli tu aplikaci používáte s těmi brýlemi nebo s chytrým zařízením nebo s vaším laptopem nebo desktopovým počítačem, který máte ve vašem kabinetu. To už je skutečně na vás a to si myslím, že je velká, velká výhoda vlastně toho online, toho online, té onlineové verze Corintu na platformě Lifelike. Takže to je jenom takhle, kdybyste měli jakékoliv otázky vlastně v rozdílech těch dvou verzí nebo k té virtuální realitě, ptejte se. Vím, že jsme trošičku překročili ten čas stanovený na tento webinář a ty vaše otázky zatím nebyly úplně tak vážné na to, abych si na ně vyhradil nějakých 20 minut, co se týče nastavení toho VR-ka a tak dál. Nicméně jsem k dispozici, pokud máte nějaké otázky, ptejte se. Ano, vidím, že pan Prouze se hlásí, protože v chatu žádné otázky v tuto chvíli nevidím. Prosím. Já se můžu zeptat, tak mě zajímalo, jestli, aby jsme třeba doma připravit tu výuku, jestli to kamarádi i třeba s VR-kem od PlayStationu. Protože si nebudu třeba dělat tu přípravu ve škole a chtěl bych si to udělat večer. Nemám, že jo, tady je Oculus, tak jestli to funguje s takovouhle levnější platformou. Ten Lifelike. Super otázka. Z naší zkušenosti ten Lifelike funguje s běžnými standardními typy zařízení pro virtuální realitu. Takže ať už je to prostě Oculus Quest, HTC, Lenovo, HP, nebo to Pico, tak to funguje bez problémů. Můj osobní tip je, že to bude fungovat i na tom vašem zařízení, ale my to nemáme otestované. To znamená, my vám nemůžeme garantovat, že to 100% pofrčí a budu moc rád za zpětnou vazbu. Určitě to má smysl. A můj tip je, že to bude fungovat, jenom tam třeba nebudou dobře namapované některé věci na vašem kontroleru, ale že to hlavní prostě to je smáčnutí toho hlavního kontroleru, tlačítka na kontroleru. Tam to podobný funguje. To bude podobný. Dobrý, děkuju. Jo, takže znova standardní typy zařízení tohleto spustí a PlayStation otestovaný nemáme, ale můj tip je, že to bude fungovat. Tak to děkuju. Mhm. Pan Matejsek? Já bych měl jeden legislativní dotaz a jeden technický. Jak jste říkali, že to způsobuje nějaký zdravotní problémy, existuje na to nějaký formulář, máte vypracovaný, že by žáci podepisovali před tím, než co jim to půjčíme? Něco takového nemáme. Pokud uslyšíme ze škol, že je to něco, co by jim usnadnilo život, nebráním se tomu, ale je třeba říct, že jo, virtuální realita nespůsobuje zástavu srdce nebo mozkovou příhodu, ale v podstatě, když si to někdo nasadí a věří, že prostě mu to nedělá dobře, tak si ty brýle sundá ještě předtím, než to způsobí skutečně hlubokou nevelnost, jako třeba prostě nějaký dávivý reflex nebo něco takového. Naše zkušenost je jenom taková, že se vám trošičku může zatočit hlava, ten daný moment vidíte, že si to sundáte a zatím já jsem se nesetkal s nějakou výraznější zdravotní komplikací. Jo? Takže pokud mluvím o nevolnostech, je to spíš takováhle lehká, když se díváte nějaké z vysoké výšky, tak prostě hned můžete, nebo tak prostě sundáte brýle a tím je to vyřešené. Nevím, jestli je to... Ale takový specifický, protože tam máme na skoro všechno, musíme mít nějaký souhlas v dnešní době, jo? Rozumím. Ale možná epileptici by mohli mít problém. Ale... Možná epileptici, to je dobrý bod. Já osobně jsem fakt jako neviděl studie, jako které by poukazovaly nějaké jako závratné zdravotní komplikace. U těch epileptiků bych asi byl obezřetný, to máte pravdu.
No a ten technický, to jsem se chtěl zeptat, jestli existuje nějaký od Oculusu server, který si můžeme nainstalovat na to streamování přímo ve škole nebo někde na nějaký server. Nebo to musí být přes ně všechno. Rád bych vám odpověděl, ale nevím. Věřil bych, že mají možná nějakou developerskou verzi, která něco takového teoreticky umožňuje, ale jelikož to, co máte prostě vy na vaší škole, už je jako zařízení pro koncové zákazníky, nejsem si jistý, jestli budete něco takového schopni zprovoznit. Já vím, že tam je režim pro vývojáře. V těch brýlích, tak možná přesto, jestli... Nedovedu odpovědět, zkuste to. Musím to, tam je registrace potřebná, takže to zkusím a uvidím. Uvidíte. Dobře, to je vše, děkuju. Díky. Jsou ještě nějaké dotazy? Dobře, já s vámi teďka ještě nazdílím svůj e-mail, který konec konců všichni jste ode mě dostali e-mail s přístupem k tomuto webináři, takže to asi není úplně nutné. Kontakt na mě máte, nebojte se odpovědět na můj e-mail, na cokoliv se zeptat. Rádi vám budeme asistovat v tom použití VR-ka na vaší škole a určitě se ozveme, jakmile budeme mít třeba nějaké zase školení pro pokročilé uživatele. Já moc doufám, že tohle byla pro vás zajímavá, inspirativní vstupenka do světa virtuální reality ve výuce, že jste se měli možnost dozvědět něco o kontextu použití a také něco z praxe. A já určitě můžu slíbit, že my dál budeme tohleto téma rozpracovávat, nejenom tak, aby jsme pro vás připravili další pokročilejší školení, ale taky, abychom pro vás připravili materiály pro výuku, které budou na tom našem webu pro učební materiály, který najdete na adrese. Jednak se tam dostanete přímo z té pomůcky Lifelike, ale můžete se na něj podívat a vlastně využívat jej také z našeho webu přímo nebo na této adrese. Takže nebojte se tam podívat a tam by měly v dohledné době přibýt také tipy a triky pro výuku s virtuální realitou. Tak, já doufám, že jsem odpověděl na všechny otázky. Nebojte se zavolat, napsat a já se budu těšit, že zůstaneme v kontaktu. Mějte se krásně a díky ještě jednou moc za váš čas, za vaši pozornost a za váš zájem. Mějte se skvěle. Díky, naschle. Naschle. Naschledanou. Možná jenom, si to...